sešli se kluci, s kterýma jsem hrával, s kterýma jsme tady vyhráli titul a prostě bylo to super. Očekával jste takovou diváckou kulisu? Ne, nečekal. Super, určitě výborný. Já si myslím, že jsme si to užili všichni a že to bylo super a v podstatě jsme se vrátili o nějakých 15-18 roků zpátky a prostě bylo to fajn a bylo to perfektní. Co říkáte na fanouškovskou podporu dneska večera? Tak já osobně jsem to nečekal, že to tak bude. Já jsem si myslel, že prostě tady bude nejen tisícovka lidí a v podstatě ten stadion byl ze 3/4 plný a ta atmosféra, jak říkám, jsme se vrátili zpátky do doby, kdy jsme hrávali a bylo to naprosto fantastické, chorály staré. Ta stará garda, co tady vždycky fandila, tak to rozjela v plné parádě a byla to špica. Když jsem přijížděl, tak jsem cítil prostě takovou nostalgii. Je to nádhera a když budu mluvit za sebe i za kluky, co byli v týmu tady, co se přijeli zahrát, tak jsme byli dojatý. Fakt úžasný. Takže váš vztah ke Vsetínu je už dneska taková melancholie, dá se říct? No já bych to neviděl takhle, prostě přijeli jsme, zaspomínali jsme, posedíme, pokecáme, bylo to nádherný, že nás tady přivítali tolik lidí, vůbec jsme to nečekali, jo? Takže jsme nadšený z toho. Takže myslíte si, že to byla silová tečka za kariérou Miry Baruse? Tak to se musíte zeptat jeho, jo? Jestli se takhle rozhod a že bude končit, tak tomu má své důvody a je třeba to respektovat, no. Čas nejde zastavit. Tak dneska to byla nádherná akce, atmosféra na začátku zápasu, na konci fantastická, to, co ty si tady právě ten Vsetín zaslouží a ta akce, takový akce by mělo být daleko víc, jo, pro vůbec nějaký ten na zviditelnění hokeje a ve Vsetíně to vlastně tak to patří, prostě tak to je. A málo kdy se vidí prostě, aby se sešli takový hráči, jo, na jednom ledě a předváděli takový hokej, jako předváděli, sice už byli pomalejší, ale ty ruce a myšlenka a čtení hry, to je něco úžasného, když jsem sledoval některý ty starší hráče. Thank you.